Krásný den, milí diváci. Dovolte mi dnes ve studiu přivítat Ondřeje Suchopára, kterého už určitě znáte z dřívějších rozhovorů. Ahoj, Ondro. Ahoj, dobrý den. Ondro, ty jsi terapeut a teď nově i moderátor, je to tak? <laughs> Občas moderuji své hosty, své kamarády, kteří mají něco zajímavého, takže se snažím s nimi dělat rozhovory. <laughs> Řekl bys nám něco o současné situaci, jaký vnímáš, jak vnímáš energie a podělil bys se s námi i o nějaké příklady z tvé praxe? V současné době, vlastně všichni víme, že procházíme nějakou změnou, to už asi bylo zmíněno tisíckrát, mm -hmm. a ty energie nás opravdu tlačí do toho, abychom něco dělali. A vlastně to naše tělo funguje jako takový arm, tím, mm -hmm. že nám dá vědět tu potřebu té změny díky nějakým bolestem, diskomfortu. Mm -hmm. A já vlastně pozoruju čím dál tím víc lidí kolem sebe, kteří jako najednou začínají jako pro, procitovat a cítit to své tělo skrze často teda i bolesti, které jsou tím varovným signálem. A já bych dnes rád dal divákům e, absolutně jako jasné emoční mapy, které mm -hmm. jsou za jednotlivými onemocněními. A dostal jsem povolení od jedné své klientky, tak abych mohl vzít její případ e, a mohl být příkladem pro všechny ostatní z vás, vlastně, co je za tím, že třeba ona trpí artritidou. Trpěla teď už teda. Jo? Takže vlastně, jestli jsem to správně pochopila, naše emoce, naše prožívání nám způsobuje i fyzické bolesti. Dokázal bys nám to ještě nějak víc jako přiblížit? Hmm. Jak s tím pracovat? Tak Je to vlastně v podstatě úplně jednoduché. Ono, totiž ty věci mají být jednoduché. Akorát my si je často děláme složité, protože trošku nechápeme. Řekl bys nám nějaký konkrétní příklad? Já si myslím právě, že ty konkrétní případy jsou nejlepší. Takže děkuji za tu otázku. E, vlastně tady mám jednu klientku, která e, žije v zahraničí, takže jsme museli společně dělat konzultace přes Zoom. To mm -hmm. je jedno, Zoom nebo Skype. V každém případě jsme neseděli oso v osobním styku. Mohla takže to, to funguje i na dálku. Funguje to i na dálku emoce a kvantová fyzika, všechno funguje na dálku. <laughs> Takže jedno, kde jsme, v jakýkoliv okamžik částice může být v jakémkoliv místě, to je ta kvantová fyzika. Když vezmeme případ klientky, která se ke mně přihlásila s tím, že má artritidu, tak vlastně já u každého klienta jako první udělám takové vlastně naměření toho, jak proudí energie v těle. Takže se podívám do každého energetického centra zvlášť, takže, do čakr. Do čaker. Já to ještě jednou vlastně. Já jsem to říkal několikrát v rozhovorech, ale každá čakra se točí levotočivě, podle jedné z teorií, levotočivě 60 000 otáček za vteřinu a do toho dýchá 60 000 krát za vteřinu. V průběhu našeho života od raného dětství přichází nějaké zátěže emoční, které se do těch centr zapisují. Ta, ty zátěže jsou předem dané, do jakého centra se bude jaká zátěž zapisovat. A vlastně je to něco jako podobného, jako kdybyste dojeli jednou za čas za 15 000 km, dnes tedy za 30 000 km se má dojet s autem do servisu na výměnu oleje. Mm -hmm. My ovšem nevíme, že máme ty energe ta energetická centra zpomalená a často nás jako poslední věc už dokáže upozornit jenom ta bolest. Ale ta bolest, tak to znamená, že to centrum podle všech mých mé praxe a podle všech průzkumů, vlastně ta bolest tam je, když to energetické centrum funguje po 10 takže když to neprodí, když, když to tam neproudí. je nějaká blokáda, když se to nemůže volně jsou, dýchat. Jsou tam velké emoční zátěže, které vlastně nám to centrum úplně zpomalí, takže ta čakra se netočí levo točivě 60 tisíc otáček za vteřinu, ale poměrně méně. Uh -huh. A pokud to je tedy po 10%, tak tam vzniká už pak nějaký problém té bolesti, takže pozor, pozor, varovné, varovné eh, oko na uh -huh. palubní desce vašeho auta. No a většinou to vypadá tak, že když člověk přijde prostě po 40, po 50 nebo po 60, tak těch varovných světílek už tam svítí po více, ale často nevíme, že jsou, varovná, že jsou to varovná světel, světílka. Mm -hmm. e, já tím, že si dokážu zamě, naměřit vlastně každé to energetické centrum, jak funguje, tak třeba tady vezmu konkrétně teda případ té jedné klientky, na, na což mám povolení od ní a moc jí děkuju za to, že můžeme takhle pomoct ostatním lidem. Ona byla opravdu velice vědomá v té, v té spolupráci. A když je člověk vědomý, tak to je vždycky vlastně úplně krásně. Takže tato klientka přišla s tím, věk 37 let, vdaná, spokojená, s tím, že vlastně má artritidu, že jí bolí nohy, takže vlastně od jedničky do desítky, kdy desítka by byla největší bolest, tak už je to někdy i na devítce, takže jí to velice omezuje v pohybu. Jo? Vlastně ta artritida, tak to je první čakra, je to oblast dospívání 0 až 7 let taky hodně, takže co se dělo v té dané oblasti v té době. Já se vždycky ptám těch lidí na jednu větu, co maminka, tatínek, a tady bylo máma, generál, otec poslouchá, máma mě nikdy e, máma mě nikdy nerozkazovala, byla jsem binomínek. By Rodiče se nahádali, máma to vždycky ututlala. Táta byl ale často pryčná v cizině nebo byl vůbec jako obecně pryč. Nebyl tam příliš přítomný. První energetické centrum, první čakra, fungovala na 8 To je ta artritida. Mm -hmm. jo, vemte si, že 92 je nefunkční. A čím to bylo? Zopaku za chvíli řeknu vlastně všechny emoce, které tam byly zatím. Druhé energetické centrum, oblast ženských pohlavních orgánů, bolesti beder, 20 Takže bedra ji nebolala. Není to po 10%, ale funkce 20% na ženských pohlavních orgánech nám taky potom do budoucna dělá problém s tím, že je tam přechod, další změny. Takže to je dobré vyřešit pochopitelně. Třetí čakra, oblast břicha, fungovala na 42%. A jak se dostáváme nahoru, tak ta centra začínala fungovat trochu lépe. Takže čtvrtá čakra, oblast srdce, 60%. Pátá čakra, oblast krku, 50% hlava 70% a sedmá čakra napojení na vaše vyšší já, já tomu říkám vesmírný internety, 84%. <laughs> Pak ještě testu, nakolik ten člověk je v přítomnosti, tady a teď, byla v přítomnosti a v energetickém potenciálu na 60%. Jo? Dále tam testu nějaké další věci, jako je, nakolik je odpuštěno mamince, tatínkovi, na mm. nakolik je zpracovaná vnitřní žena, dítě, muž a tak dále. Ale to tady nemusíme probírat. Andro, nakolik bývají lidi přítomní tady a teď? jakoby v průměru, nebo z tvý praxe, bývají tady a teď, nebo jsou zaseknutí v minulosti, v budoucnosti? No, bohužel ty hodnoty nejsou jako moc dobrý, či u většiny lidí. Vlastně ke mně se dostávají často lidé, kteří už, jak to říct, no, ta centra mají hodně poškozena. Mm -hmm. jo, že opravdu se pohybují v řádu procent. Jo, a to už není jako moc nažití. mi mm -hmm. nedávno jedna paní, že už jako neví, jestli se dožije svatby. Uh, což mi bylo strašně líto. ale já jsem si jenom zeptal, jako, jestli jako, chce teda projít tím procesem, uh, že to bude nějaký úsilí, že to trvá nějakou dobu, protože každé to centrum, jakoby vyřešíme ty emoce v každém tom daném centru, a to trvá nějakou dobu, že Tam pak přichází procesy uvědomění, mm -hmm. jo, že si něco uvě, do a změníme. Jo, jako v našem, nebo našem myšlení. chování, nebo v myšlení. myšlení vůbec vlastně lidi, kteří procházejí transformačním koučinkem, u mě vlastně říkají, že nalezají sami sebe, že dospívají najednou, jo, že přestávají dělat věci, které dělali kdysi. A to potřebuje nějaký čas. Jo. To, když je někdo v nějakém těžkém stavu, tak to má příčinu. To není jenom tak, že se to stalo přes večer. Mm. A pochopitelně to pokračuje nějak dál. Takže většinou, když ke mně někdo přijde, vlastně, že ho bolí jenom něco, nějaká jedna část těla, levá ruka, pravá ruka, nohy, tak já pochopitelně rád pomůžu, ale na druhou stranu já vidím, vlastně, že ten člověk vlastně přišel s autem do servisu. Jedna pneumatika je píchlá, další tři jsou světý, olej nebyl nikdy vyměněný, mm -hmm. stěrače už taky nestírají, blinkry neblikají. Mm -hmm. A, A on moji, chce vyměnit jenom tu píchlou pneumatiku? Vyměnit tu píchlou pneumatiku, protože ho to trápí, pochopitelně. Mm -hmm. A mojí povinností zase těm lidem říct, že vlastně jako ty ostatní části nefungují. Já jsem jednu klientku, která přišla. Chtěla za každou cenu dítě, tak jsme opravili oblast druhé čakry. Byl tam velká zátěž vlastně s tatínkem z dětství, dominantní otec, bohužel. A já jsem viděl, že přes hrudník vlastně, že jí prochází skoro 0% energie přes srdce. Jo, tak to je potom, že tam je srdce, krev, cévy v, tom, v té oblasti. Takže cokoliv z toho mohl být problém v budoucnosti, já jsem říkal, bylo by dobré, abyste se to nechala opravit i to další centrum, protože potenciálně tam může být problém. A bohužel teda nepřišla znova, byla to její volba, ale prošla rakovinou no. Jo, Takže to je mi vždycky hrozně líto a já už na rovinu a natvrdo vlastně v podstatě říkám, jaká ta situace je, protože potom vlastně, když je člověk takový, tak si to nechte někdy opravit, tak ono možná to kolobouchne na dálnici. Mm -hmm. jo. Takže to chápu správně, že z našich emocí vznikají nemoce. Přesně tak. Ne. A čím díl vlastně my necháme tu čakru přizavřenou, tak tím se to víc propise na našem těle a pak to nefunguje, bolí to. Hmm. Takže když nás to už bolí, tak je vlastně pozdě. Je pod 10 ta funkce toho jo. centra podle mých zkušeností. Ale ještě to není ztracený případ, až si s tím hry, že něco dělat. To dělá. se dá opravit za hodinu, za hodinu a půl, tyhle ty věci, jo. Jako, tam je jako velice mm. jednoduchá, rychlá práce. Já vlastně s těmi lidmi, když přijdou, tak testu e, po každý, co je ta daná zátěž, která způsobuje mm -hmm. to, že to centrum nefunguje. Takže jdeš k příčině. K příčině. A tady můžeme dátrudky. jít konkrétně k příčině, tady u té paní, mm -hmm. která přišla s artritidou. Podotýkám, že ta artritida za hodinu a půl práce jí odezněla. Mm -hmm. Řekla, že to bylo potom na dvojce, na jedničce z těch devíti. Za čtrnáct čtrná dnů, za měsíc a půl si ji vlastně znova udělal otok na levé noze. Ano. A to jsem si říkal, Ježíš, tak jsme něco nenašli. Jasně, něco jsme nenašli. Byl tam strach ze smrti. Mm -hmm. Takže jsme se znova do té, do té dané oblasti podívali. Kývadlem jsem zjistil vlastně, co je ten ta příčina, co tam ještě chybí. A vlastně byl tam přijímutí strachu ze smrti. Mm -hmm. Co bude potom, až nic nebude. Jo, zpracovali jsme to, přijímám strach ze smrti, dovoluji si žít naplno a tak dále. Tam ty formulace vlastně záleží na tom, co vy chcete, jako, co ty chceš jako v tu danou Přetočit to do tak. pozitivního. A já bych tady dal konkrétní příklad, protože konkrétní příklady vždycky jsou nejlepší, vlastně co tato klientka, díky čemu vlastně měla artritidu a díky čemu se jí zbavila, díky přijímutí těch věcí. Takže matka mě neustále usměrňovala, Potlačuji svoje pravé já, strach ze života, strach z nemoci, z té dané atritidy, strach ze smrti, nedůvěra k sobě a ke svému okolí, nejsem odvážná, protože se bojím selhání, neumím žít bez partnera, jsem nesamostatná v životě, všechny problémy si řeším sama, když mám bolesti, tak to nejsem já, strach z rozpadu rodiny v dětství, protože to je tam ta rodina byla na rozpad, takže to dítě se bojí, že, jako, že se to rozpadne, vzdor vůči rodičům potom následně, Vždy jsem dělala, co chtěli rodiče. Moje rodiče měli bezmeznou důvěru. Jím jedla hodně moučných výrobků taky. Strach z hru pavouků. Naivně pomáhám druhým. Vždy jsem chtěla psa, ale máma nám ho nedovolila. Obecně nudivě k lidem. Jsem závislá na prostředí a zažitých životních kolejích. Strach ze změny, konzervativní myšlení. Trpěla jsem, protože jsem neměla dítě. Strach z vystoupení na veřejnosti. Nechci do nemocného těla další dítě. Pracovní věci jsou pro mě důležitější než osobní život. Měla jsem pocit, že moje rodiče nejsou moje rodiče, že mají dvě tváře, mrzutost, jedla jsem příliš masa a rozhodí mě každá maličkost. Toto jsou emoční zátěže, které byly za artritidou. Dodávám, že tam byla ještě potom ten strach z smrti, který jsme dohledali, a on se to, to pak ztratilo. Spolupracuji se svým duchovním vedením při, při tady uh, diagnostice nebo je možný, že jste vlastně jakoby otevřeli tu příčinu a oloupali se to jako slupku cibule. Co ti dovolujou? dovolují? Dovolují ti jakoby vzít všechno na, za to jedno sezení a nebo uh, citlivě na míru pro toho člověka, co je schopen změnit, přijmout a unést. Vlastně klient je vždycky připraven na něco v té dané chvíli. Mm -hmm. Takže třeba ten strach té smrti, tak nebylo to téma na, na to první jedno sezení, uh, protože to potřebovalo, aby ten člověk prošel nějakou cestou. Mm -hmm. A já vždycky s těmi klienty vlastně co dva týdny sedím, máme konzultaci na půl hodiny, a za těch jedna půl hodiny stačíme ta témata probrat a vždycky se dostaneme, většinou stěhneme celý to centrum, ale když má někdo hodně zátěží, tak prostě uděláme třeba půlku toho centra. Mm -hmm. jo? S tím, že vlastně všechny tyhle ty věci, které jsou tady, tak byly a vždycky budou v kurzu probuzení. Jo? V té je dvojce. Ve dvojce je sedmá, 8. lekce, do které teď jsem nově dodal nové věci, protože vlastně když jsme to často takovou hodně ezoterickou technikou, která ale bohužel procházela skrz mě. Takže když jsem pracoval s klientem, tak jsem mohl mít třeba jednoho klienta denně, protože potom to u mě vyvolávalo, vyvolávalo zdravotní problémy od bolestí břicha, průjmu až po takový pocit jako vysloveně zimy. Takže tu techniku jsem předělal vlastně, nově jsem ji dal teďka do kurzu probuzení. Upgradeoval jsem to, zaktualizoval a vlastně, když třeba někdo řeší, matka mě neustále usměrňovala, mm -hmm. tak dneska, místo abych řekl po celé mojí duše, srdcí, těla a myslí, po všech časoprostorových liních DNA, do okamžiku tady a teď si dovoluji dát pryč informaci, že matka mě neustále us usměrňovala. Ano, právě teď ano, tak dneska to dělám úplně jinak a jednoduše. Tak doba je rychlá, jednoduchá. Takže jenom si vlastně s tím klientem udělá jednoduchá věc, desetkrát řekne: Přijímám, že matka mě usměrňovala. Mm -hmm. Když je ten klient vědomý, citlivý, tak cítí, že to, jakoby to téma jakoby přichází k němu, mm -hmm. že se dostává zpátky do toho těla, že mu nekladá odpor. No a potom, co si můžete třeba dovolit? Co, si, co by si ty dovolila, kdyby si chtěla, kdyby si měla zátěž, matka mě neustále usměrňovala? Co by ty si udělala? Dovolit si něco? Dovolit si žít svůj život? Tak, a dovolit si ji odpustit dvě mm -hmm. věci. Desetkrát dovoluje si žít svůj život, desetkrát dovoluje si odpustit. No a u se to tak jako hezky rozplyne. Ty vědomí klienti, nebo ty vědomé klientky, často protože ženy jsou citlivější, my jsme muži takový pařezy, často, <laughs> tak vlastně cítí takový rozšiřování se kolem sebe. Jo? Otevírání. Ne? otevírání se. Když tady mám zátěž, potlačuji svoje pravé já, takže přijímám, že potlačuji svoje pravé já desetkrát zase, co ty by si zdovolila potom jako na druhou stranu? Přijímám své pravé já, to první vlastně musím přijmout. Přijímou, takže přijímám, že potlačuji jo. své pravé já. Takže já ten problém musím přijmout, mm -hmm. abych ho mohla začít řešit, protože když ho ne nemám v sobě, ve své informaci, tak vlastně na něj nedošáhnu, že jo? No, člověk to nemá často zvědomený úplně, mm -hmm. jako, že to by mohl být jeho. No, a pak se to dovolím. Může si dovolit tady třeba, dovolit si projevit své pravé já. Mm -hmm dovolí si projevit své pravé já je úplně krásný. Jo, že vlastně to, to, naše pravý já je plný radosti, lásky, pochopení. Jo, to jsou, pak jsou tam ty obaly, že, který jsme, ty kabáty, které jsme si na, po, po, cestě na to přibrali. Ty masky. Ty, ty masky. Různý, no. jo, ale to pravý já je krásný, veselý. Tam není co řešit. Máš, nebo mají tví klienti v tobě podporu v celém tom procesu, kdyby třeba náhodou Chtěli začít inklinovat zpátky ke starým vzorcům myšlení. Si tam v zádech a hlídáš to? nebo jak to Oni funguje? se hlídají v podstatě sami. Tady mm -hmm. lidé, Oni mají nějaké domácí úkoly, které vznikají ale v rámci toho coachingu, protože mě vlastně jakoby v uvozovkách přestalo bavit opravovat takové ty drobné věci, že přijde někdo, že ho bolí levá noha, pravá noha, nebo kdekoliv někde, někde jinde po těle. Na to vždycky říkám, máte na to kurz probuzení. Jo, můžete se tam všechno najít, můžete si tam všechno udělat. Já mám vlastně jako zájem s těmi lidmi pracovat nějak dlouhodobě, a protože tam vidím, že je opravdu ten, ten záměr toho člověka, že přijde a řekne, já bych chtěl svoji životní změnu, tak já ho můžu. Já mu dávám úkoly, co má dělat po co má dělat večer. K tomu přichází pochopitelně další věci, protože pokud se chceme cítit dobře, tak to není jenom o tom, že budeme tady přijímat emoce. Jo? To je jedna z těch věcí. Když se zeptáte mě, co dělám já pro to, abych se cítil dobře? Mm -hmm. Prošel jsem těžkým obdobím a musel jsem opravdu jít do sebe tak, abych začal fungovat. Jo? Nebylo to jednoduché a ten, prostě bylo to velice, velice těžký období pro mě. A já můžu dát tady klientům vlastně návod, co funguje Ondřejovi na to, aby fungoval normálně, mm. aby mu dokázal běžně pracovat, ráno vstávat a vůbec jako tu realitu vytvářet. Jo? Co tak. tě drželo nad vodou? tak mě drží nad vodou pár věcí, které jsou strašně důležité. To znamená teda práce, jako když už teda řeším nějaký téma, tak si zajdu za někým, kdo je třeba můj kamarád. S jedním známým jsme udělali kurz s Martinem Srdce. Jsme udělali kurz, vlastně, který byl vytvořený trošku pro mě jako na začátku. Ten kurz je vlastně o nastavování hranic, protože my nastavovat hranice neumíme odbalička už jako rodičům, že jo, ve školce, ve škole. A ještě jakým způsobem je nastavit, že jo? <laughs> Jakou Jak nastavovat hranice, jak vlastně nenechat ostatní, aby vás manipulovali, tak na to mám krásný kurz na svých webových stránkách, jak pracovat s hranicemi, emocemi, strachy, je to na sedm týdnů. Sám jsem si tím prošel, sami jsme ho udělali ten kurz s Martinem. A takže zvu lidi, prostě, aby si jako opravdu začali se trošku víc vzdělávat, protože to je jako první věc, začít s něčím pracovat. Jo? Pak je tady ta práce s emocemi v kurzu probuzení, pochopitelně, protože to pomůže každému v tom, aby a ty na tělo fungovat, aby se dostal někam dál. No a pak tady máme další věci, které jsou jednoduché, ale zároveň musíme každé ráno dělat. Pokud se mi teda zeptáš, co Ondřej musí dělat, tak Ondřej aktivně pracuje se svýma emocema, který, když okamžitě najdu, tak si je přijímám, zpracovávám. Mm -hmm. jo. Druhá věc, kterou musím dělat po ránu, je, že po ránu vstanu a zacvičím si jogu. Mm -hmm. Tantra jogu, ono to teda není tantra jako tantra, jo. To tato tantra jóga pochází z, z původní tantry jako nauky. Není to ta tantra, která je známá jako masáže těla. Je to tradiční tantrické učení, které jsem se učil přímo od mistra tantrického ve Shirikali Ashramu, který je nově teď na Kopanganu v Tajsku. Takže každé, každého z diváků zvu, ať si přijedou prostě naučit jogu, můžou přijet na týden, na 14 dnů, na měsíc, můžou si udělat certifikát. Když jsem to zvládnul já, si udělat certifikát <laughs> na jogu a začít cvičit, tak to zvládnete taky určitě diváci. Já jsem byl ten, který jako v životě jogu nechtěl cvičit. Nicméně jsem k ní byl doveden a pochopil jsem, že to je ta klasická tantra yoga je opravdu o tom uklidnění se, uh -huh. o tom vymeditování. Mm. Uh -huh. Jo, on si taky říká tantra kaula yoga. Jo. když budete vážní diváci na stránky na Facebooku Shri, Shri, i Mezera Kali až Ashram, Shri, Kali Ashram, CZ, tak tam je skupina, tam si můžete najít, kdo, kde se dá cvičit tahle ta yoga aktivně. A to byla joga, vlastně, která mě jako pomohla. Já neříkám, že nejsou další typy jog, ale pro mě tohle ta meditativní, ta původní, prapůvodní yoga, bez těch dalších pozlátek byla vlastně tím, co mě pomohlo. Sklidnice, mm -hmm. nebo co, s by to pomohlo? sklidnice, začít vlastně jakoby... Já jsem prošel jedná půl měsíce vlastně výcvikem, když jsme cvičili šest hodin denně. A on se do toho těla udělal takový otisk, že vlastně dneska, když už se lehnu jenom na zádech do Shavasany, do, lehu na zádech meditativního, tak vlastně okamžitě přichází ty pocity úlevy, uvolnění. Jak začíná člověk cvičit, vlastně tak to, tohle ta joga se cvičí hodně jako v leže, mm -hmm. <laughs> což je hezký, <laughs> ale přichází tam takový ty pocit jako úlevy. Nikdo vás tam, jako vlastně nikdo nikoho, nikomu neříká, jak by to měl cvičit, kam by měl dát nohu nebo ruku. Mm -hmm. jo. Ten hlavní princip je, že se na to člověk přijde sám. Mm -hmm. A pak přichází takový krásný pocit... Zadosti učení, vlastně, že jsem to dokázal sám. Mm -hmm. jo, já jsem měl takhle při jednom cviku, kde se dávají nohy z, za hlavu, tak jsem to furt nedokázal udělat a pak najednou jsem zjistil, že musím trošku povolit tu páteř a ono tam půjde samo. Mm -hmm. A připadal jsem se jako malý dítě, který objeví, že může malovat pastelkama. nádherný. Takže <laughs> to, tam musíš poslouchat hlavně svoje tělo a jenom, intuici. sám jenom, sebe. Jenom sebe. Mm -hmm. sebe. Za celou dobu, za rápu měsíce, mě opravili dvakrát tu pozici. Mm -hmm. A tak, ještě, tak decentně. Jo, protože si tato člověk opravdu přijde sám. To vychází z těla. Jo. A my sami víme, A že? A my sami víme. Takže, zacvičit si jogu, první věc. A pozor, taky neříkám, že to dělám každý den, jo. <laughs> jako, já, já tady nechci být z nějakého svatouška, jo. Prostě někdy to nevíde. Ale ten den podle toho vypadá. No a naciťuješ si nějaké koráno, jako posloucháš svoje tělo, jako, že si řekneš, jestli potřebuješ si zacvičit, nebo naopak, jestli potřebuješ regenerovat. jako Jak se rozhodneš? No to není tak tred, tak tvrdý cvičení, že by to nešlo udělat každý den, v mm -hmm. jakémkoliv stavu v podstatě, takže jako spíš si řeknu dneska by byl hezký ten den začít hezky, pěkně, mm -hmm. od rána a pak už to tak jde. Mm -hmm. no. Takže tradiční kaula tantra yoga, první věc, první podstata. Druhá věc je, a tady zase rád udělám reklamu, eh, protože to funguje a mám to zkoušení. tak jsou dechové cvičení, které mm -hmm. který eh, tady v České republice dělaj, eh, dělá parta dobrovolníků, nadšenců, kteří jsou úplně úžasný. Je to, jsou to dechové cvičení od Shri Shri Ravi Shankara, eh, jsou to webové stránky artofliving.org, artofliving.org, když tak tam můžeme dát asi pod rozhovor potom nějaký odkazy. Samozřejmě. Takže ty bych tady taky rád propagoval, protože jsem se vlastně prošel jejich tréninkem. Mm -hmm. A potom, co se zacvičím tu jogu a uvolním to tělo, tak přichází fáze dechu. To trvá mm -hmm. 20 minut, jo. I s tou jogou, to mám někdy na 40 minut, někdy na 50, někdy to zkrátím, mm -hmm. celý to na 30. Záleží na co potřebu podle situace, jo. Nemusíme být zase úplně šílení, že jo. <laughs> Do těch a co sebou to dechové cvičení udělá? Dechové cvičení, vlastně... Um, já u těch dechových cvičení mívám takový krásný vizualizace, mm -hmm. kdy vlastně vidím takový různý barevný světla a vědomě vyfukuju pryč ten stres, který je v tom systému, který se tam nahromadí, že z těch šílených zpráv okolo, že když tomu člověk dá trošku pozornosti, no, tak aby člověk jako byl v klidu, aby se nemusel dostávat do toho proudu s těmi ostatními lepší být ve svém vlastním proudu, mm -hmm. ve své vlastní realitě. Uh, uvolnění. Uvolnění to uvolnění. To, to uvolnění meditace. Poradil bys divákům úplně ten nejobyčejnější základní dechový cvik? on to je soustava těch dechových cvičení. Mm -hmm. Vlastně ty ruce se, tam jsou tam různé pozice, jak se dávají ruce takhle, nadechuje se, pak se dávají ruce tak, pak se dávají ruce za záda, nebo nahoru, a to tady nezvednu teďka do kamery. <laughs> uh, takže tady máme ty porty a všechno. No a ten úplně základní třeba, jakoby kam se má dýchat, když, když takhle... Já jako bych, si, ne, já bych nechtěl jakoby takhle ne. dávat rychlo návody, protože to je opravdu o tom, že by si ty lidi měli vyzkoušet celou tu sérii mm -hmm. těch věcí. Takže je zvu, ať přijdou na dobrý kurz, který nestojí moc peněz a jde to na dobrou věc do Indie ten Shri Shri Ravi Shankar dělá vlastně meditace co den, co každý den a mají tam na tom třeba 100-200 tisíc lidí mm -hmm. no, V na skupině. Se vždycky vypíše termín na další den. A mají, opravdu poslední setkání, mám pocit, že bylo asi milion lidí, že se někde potkali. No, je dost. <laughs> tak. A, jaký a je vaši tvůj to Pak po tom, co přichází teda, eh, prošli jsme jogu, prošli jsme dýchání, tak mezi tím už mám dávno udělaný svůj jarní nápoj, který mě naučil kamarád Jananda, tím zdravím, tím toho zdravím, který je teda výborný e, jogín, se kterým jsem teďka točil nějaký kurzy, takže o tom se pobavíme za chvíli. Takže ten si přijel se svým na e, natáčení kurzu, mě si přišel se svým kanistrem s vodou. <laughs> Já jsem mu říkal, že Jananda, prosím mě, proč se budu táháš vodu? On říká, vyzkoušej, uvidíš. Tak jsem se napil vody, pí vody, pochopil jsem, že bych to asi měl pít a neměl bych pít tu hru z toho kohoutku. Takže to zase dělá další kamarád, rozvoz vody, CZ. Můžete se tam zavolat, můžete ho poprosit, rozvoz je zadarmo. A jak říkám, já vždycky doporučuji věci, které mi fungují. Takže já si udělám z téhle pívody, si udělám nápoj do půl litru, kdy vlastně rozmačkám citron, vymačkám citron, dám biocitrony pro nějaký biokvalitě, k tomu vlastně dám žíci medu, dám tam tu studenou vodu z toho kanestru, tu pívodu a mezi tím si v konvici ohřeju v rychlovární další půlku vody, kterou tím zaliju, takže mám teplej potom nápoj mm -hmm. s medem, s citronem. To jsem zjistil, že vlastně ruší moji ranní kávu, protože jsem byl úplně závislý na kafe že Takže se napiju tohle toho nápoje, potom co si odcvičím, oddechám. No a potom pochopitelně přichází ten den jako takový. Že abychom mohli mít ten den hezký, tak je potřeba si prostě říct, co ten den bych potřeboval dělat. Že? Mm -hmm. V tom stavu té nirvány, řekněme, nebo toho, toho, toho bytí po té meditaci, mám u sebe kousek telefon a v tom telefonu mám napsáno vlastně, co bych rád jako afirmoval pro ten den, co bych si rád dovolil. Mm -hmm. no, protože vždycky v tom stavu uvolnění pochopitelně přichází ty věci dál. Takže teď vám můžu sdílet to, co vlastně teď řeším za aktuální témata, protože jsem měl potřebu, že vždycky já jsem takový kritik, jako jo, jsem takový, že bych se na všechno podíval, všechno vím nejlíp často, jo, bake, povaze, <laughs> <laughs> bývalý ředitel smíru, že jo, a všeho okolo. <laughs> takže eh, si musím dát pozor na to, abych nekritizoval. Jo? Takže, porán... a takže se ti to, jo? No, se ti to? Myslím, že už je to lepší a lepší. <laughs> musí to svoji okolí. Takže první afirmace vlastně po ránu je, že přes, přestávám kritizovat cokoliv a kohokoliv. Mm -hmm. Nechám to být, nechám to plynout, je to úplně jedno, co se děje, není to můj problém. Ať se děje, co se děje, zůstávám ve svém klidu. <laughs> jde to nejde, to, jak jde. <laughs> Druhá věc, kterou si hned, a to si řeknu desetkrát, mm -hmm. jo, přestávám kritizovat cokoliv a kohokoliv. Má to na každý den napsané v kalendáři, když to udělám, smažu to z toho kalendáře. Druhou věc, dávám pozornost jen příjemný věcem. Mm -hmm. jo, jenom těm hezkým. Jo? Jako, jasně, máme tady kolem nějakou situaci, ono to je nepříjemný, furt nás s tím pruděj. Oni nás s tím pruděj schválně, aby jsme byli naštvaní. Je strašně jednoduchý, já to sám znám od sebe, se si se do toho sklouznout a začít být ten bojovník za všechno a vlastně být takový ten agresivní až. Mm -hmm. Ono to nikam moc nevede. Jako. A co když nějaký člověk to, že se třeba mu nefunguje energetický tok v těle, tak ten problém bere jako nepříjemnou věc. A tím, že si dá tu afirmaci, že dává pozor příjemným věcem, tak vlastně ten problém jako přehlíží. Jak, jak, to máš jako nastavený tak, aby si neunikal od něčeho, co, co by si měl vyřešit, čemu by si se měl věnovat, i když to třeba v tu chvíli pro tebe není příjemné, ale za chvilku, třeba s odstupem za měsíc uvidíš, že jsi to potřeboval vyřešit, že ti to pomohlo. Já to by, tohle jsem myslel spíš tak jako obecně na tu situaci, která je okolo teďka kolem nás. Vlastně co se děje kolem nás, jak politici nás se snaží manipulovat, jak se nám snaží podsuhovat své názory. Snažím se koukat na ty věci, které jsou pěkné jenom. Ty, co mi dělají radost. No a potom pochopitelně my neustále zapomínáme i na ty energetické toky, které jsou, ale i peníze. Jo, takže tam mám poslední věc. E žádám, ať finance přichází i skrze jiné zdroje, než třeba pomocí toho, co jsem byl zvyklý. To si každý může do do dosadit. Jo, takže žádám, ať finance přichází, a teď někdo může mít problémy v práci že díky současné situaci, tak žádám o nové zaměstnání, nebo prosím o to, abych získal to nové nejlepší zaměstnání, jo? kde budu mít dostatek finančních prostředků. No a když to uděláte v tom stavu, potom po té Joze po té meditaci, po tom dýchání s meditací, no tak to děláte v tak uvolněném stavu, že to co to neblokuje. Jo? Takže tohle to třeba ten poslední, ta poslední uh, afirmace byla to, že hned ráno přišly objednávky na dva kurzy. Já jsem dodělal dýchání a najednou cvak, cvak přišly dvě objednávky na kurzy. Jo? Takže takhle to funguje pro mě. E pak tam mám ještě teda další věc a to je složka, to je potrava, že? to co jíme. Takže pracuji vlastně s doktorem Rém který je indický a lékař a s tím vlastně s klienty probíráme, co by měli jíst. Já tady v tom nejsem odborník, takže chci radši mít někoho vedle sebe, kdo má 26 letou praxi a kdo na první dobrou se podívá na klienta a řekne, jo, vy jste takový typ a potřebujete jíst to, to a to v tolik hodin, takový potraviny, na tohle se zase, zase zapomeňte, takže typický klient, klientky s cukrovkou třeba prostě takovým dá jen rady často, které jsou jiné, než tady ta západní medicína nám třeba dává a jsou s tím hezký výsledky. Stejně tak e, prostě dokáže se podívat na člověka, který třeba hodně pracuje a řekne mu, jo, vy děláte už jenom podle toho, jak ho vidí, tak řekne, byste takový trošku workoholik. <laughs> e, měl byste používat tuhle tu třeba indickou medicínu, ayurvedskou. dá se se na v České republice, mm. jo, pomůže vám změnit svůj e, denní režim na to, to a to. Mm. Jo. Takže z, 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 druhá věc je ta, že tady ten doktor Rao se tam stará prostě asi o 85 lidí prostě v té vesnici, včetně dětí, kteří chodí do školy, že jim platí školní, takže vlastně ty peníze jdou aspoň jako na nějakou dobrou věc. Mm. A můžeme mít radost, že vlastně někdo takhle s náma z druhé strany světa přes Zoom nebo přes Skype může konzultovat naše zdravotní problémy. No. Angličtině? Já to překládám lidem, kteří neumí, ne, tak, tak dělám překladatele během toho. Ta konzultace trvá 45-50 minut. Tak to jsme vlastně, a takže vlastně já se snažím tu cestu, kterou procházím já, skrz teda ty původně ty emoční věci, no, kurz probuzení, mm -hmm. tak se snažím potom dávat dál jako ty nástroje lidem. Takže zvědomení si hranic, tak kurz, kurz s Martinem srdcem. No a teď vlastně, když jsme natáčeli uh, další kurzy s Jarandou, s kamarádem, tak uh, on je výborný jogín, opravdu. To je ten barel s tou vodu, jak jsem říkal, jak přijel s tím a naučil mě pít tu, tu, tu vodu s tím citronem a s medem. Tak vlastně já jsem zjistil, že je potřeba ale dělat i další věci. Takže jsme s Janandou, já jsem si sám prošel detoxem, jo, bylinem jo, a ovoc, ovocnými šťávami, takže jsme natočili kurz, kdy vlastně učíme lidi, jak se udělat vlastně detox, jak pristýrovat mm -hmm. správně. Mm -hmm. K tomu tu jogovou praxi máme natočenou a postupně ty kurzy dáváme ven, tak jak prostě se platí náklady z těch tří tak postupně se uvolňují ty další kurzy. Co bych tady ale rád teda zmínil a vnímám to jako velkou pomoc a opravdu extrémní práci v oblasti realit, meditací, tak je znova opět vždycky zmiňu Maju Vaškovou, se kterou jako úzce spolupracujeme. A má je opravdu úžasná, protože má dělá dvakrát týdně vlastně s lidmi, kteří prodují její semináře. A teď budou další dva semináře, tři semináře, možná nevím, kde to koukají diváci, ale do konce roku určitě budeme tři semináře, které jsou virtuální, nemusíte se bát, ty věci fungují na blízko i na dálku, kvantová fyzika. Tak vlastně ona pracuje dvakrát týdně s těmi skupinami v rámci meditací. Vždycky to je o 9 hodin, buď to je středa, sobota nebo neděle, záleží podle dostupnosti. A tam se dělou teda opravdu velké věci v tom. Já jsem už říkal o Máji kdysi dávno v rozhovoru, že má opravdu extrémně cítí energie a extrémně vnímá všechno to, co se děje. Je to žákyně vlastně Brunola Melchizedeka, který napsal tajemství ke tu život a knížku. Mm -hmm. jo, a ona má semináře probouzení osvíceného srdce. že tím to velice, velice doporučuju, protože pokud chcete ukotovovat ty reality, jako opravdu pracovat s těmi realitami toho, že třeba tady ta planeta je krásná, plná života, není tady žádný covid v budoucnu, postupně se to všechno rozmělňuje, tak to je, tady ta správná, to je tady ta správná skupina na to, jak to posouvat, jo. Ona má běžně 70 až 150 lidí na každém tom uh, Zoom callu, nebo jak se tomu říká? Konferenci. Konferenci, mm -hmm. jo? Na každé té Zoom konferenci prostě od 50, 70 do 150 lidí. A ten menší počet tam jenom protože vždycky jsme jednou týdně jakoby ty, řekněme, silnější nebo pokročilejší. Uh -huh. A pak vždycky jako ten zbytek vlastně bere i na tu, i na tu další. To dělá to zadarmo, za dobrovolný příspěvek uh, a je to teda moc práce, abych to sám nezvládnul. Uh -huh. tolik, jako tolik, energie dávat lidem. Takže rozhodně doporučuji Maju Vaškovou v tom, uh, když už začnete pracovat sami na sebe, tak už je škoda vlastně nepoužít vlastně ty další techniky. Ondro, pojďme se ještě vrátit k tobě. Uh, zmínil si planetu, a já jsem si uvědomila, že se natočil kurz o pejscích. Jak jim zpátky vracet energii za to, jak nám věrně slouží, jak se i pro nás jsou schopni obětovat. O co tam jde v tom kurzu? Je pro mě velký téma, asi to vidíš. <laughs> já mám doma dva psy. Oba dva přišly jako moje velký, velký, průvodci. Změnili mi život. Když se podíváte na mých očí, tak to je vidět. A já jsem vlastně, když jsem točil kurz s Janandou, vlastně ten totální detox a jogovou praxi. Mm. Který budou postupně uverné, jak jsem říkal. Tak vlastně jsem na něj koukal, jak začal hladit moje psy. On pracuje jako master body worker, mm -hmm. umí pracovat výborně s tělem, šamanský, medicíny a tak dále. A ty psy se mu pod rukama úplně roztekly. Mm. A nádherně, to bylo prostě vidět, že ten člověk ví, kam má šáhnout. A důvěřovali. A důvěřovali má a tam leželi a ty byli úplně, ale úplně rozteklí. Já jsem na koukal, protože já znám, že ty mm -hmm. psy. Tak říkám, do co si s nima udělal? S tím sama. A ono to je jednoduchý, to může šáhnout trošku víc sem, tady to trošku víc prpnout, tady vědomě se dotkneš tohle to místečka. No a pak mu tohle to jak se mu to líbí. tak pěkně. Já to vůbec nevím, jakou je drbu, jo, hladím, jo, ale. A on říkal, teď Ariana, co s, tím, s těma bedrama? Ona prostě má kopírované co z bolí bedra, že? Mm -hmm. A on říká, no to je jednoduchý, tady zase prostě vezmeš takhle pěkně, tam takhle prohněteš takhle tou rukou, podívej, jak se jí to líbí. A tím, že Jana měl doma sám dva jezevčíky, který jako mají tu dlouhou pát, že jo, mm -hmm. do schodů, ze schodů, že bolí to, my jsme sami doma měli jezevčíka, vím o tom, jaký s tím mají problémy tak on těm psům vlastně dělal ty masáže už dávno předtím, když se začal věnovat vlastně práci s lidma. Mm -hmm. Pak se na to udělal další kurzy. Já jsem říkal, jako Jana, no, to bude super, to lidi by měli vědět, jak se mají mm -hmm. dotýkat svého zvířete. Mm -hmm. Ono to když neplatí jenom pro psy, tenhle kurz to platí pro kočky, morčata, jdou s tím dělat, eh, jak Jana dá vtipně v rozhovoru, který, na který se můžou podívat diváci u mě na stránkách na Ondřej Tak já sám jako majitel dvou psů a miluje jako úplně nejvíc, dávám jim to nejlepší, co můžu mm -hmm. za stravu tak já jsem nevěděl, jak se jak, si jich můžu správně dotýkat. Mm -hmm. Co jim můžu, jak jim můžu pomoct vlastně. Mm -hmm. Tak jsme na to udělali takový rychlokurs za 369 korun, stojí to jako knížka, nestojí to moc peněz a diváci si to můžou zakoupit a můžou se podívat na to, jak prostě správně masírovat své zvíře, jak, ho, jak se ho vědomě dotýkat. Jo? Je, to, mm. je, to, krásný, no? mě se to moc líbilo. No? Vlastně Přišlo mi to tak hezký, že jsme to udělali jako první z těch všech kurzů. Říkal jsem si, lidi budou líní cvičit jogu, budou líní, budou se detoxikovat, ale svý zvířátko by snad mohli mít rádi. Takže když budete kupovat na kurz, tak my vám zase pak přineseme další kurzy, protože tím zaplatíme ten náklady na ty ostatní. tak to prostě je. Děkujeme za zvířátka, že, si, že, si, že jste na ně mysleli. Je to, je to hezký. Mně to přišlo prostě nádherný, no, protože jako vidím, že to dává smysl. Ale ta cesta dává smysl celá, jo, to zvíře nám pomáhá vlastně v, tom, v těch denních úkolech, v tom, aby jsme byli přítomnější, více radovali z těch věcí. Mm -hmm. Vlastně archibalty, Ariana, tak to oni vlastně neznají jako nějaký, jako, že by měli nějaký strachy, obavy, něčeho. Psi jsou prostě úplně v pohodě, furt jsou v pohodě, no. Vlastně Max má jako e, si, si hrajou, tam vlastně oni se ani vlastně v životě nepohádali. Oni dva, <laughs> možná o kostičku, a ještě taky ne. Archibald přenechává gal galantně všechno Ariance. <laughs> Takže, jak říkám, má smysl vlastně jít tu cestu celou, jo? E, Musím říct, že vlastně má smysl se ale i podívat do toho, jestli nám třeba nenast, jako nikdo nenarušuje ty naše hranice, kde jsou ty naše hranice, jo? Pokud máte třeba problém s tím, že někdo vás jako snaží vám ty hranice brát, jo, nebo vás mi někde narušovat. Jo. Je na to spousta hezkých knížek. Ondro, zmiňovali jsme se o první čakře na začátku rozhovoru. E, to se říkal, že je od 0 do 7 let? Je tam hodně zápisů od 0 do 7 let. Mm. Vlastně je to takový extrém, že za mnou jednou přišel klient, který opravdu nemohl chodit. Mm. Že, jako, vlastně jsme mu a achilové šlachy, že místo těch šlach tam už, už byly pevný. No. A co, co, to znamená takhle, když jakoby, uh, to vápenatí, uh, nebo když to takhle jakoby zrůstá, zarůstá? Uh, já jsem se ho vlastně asi většinou, protože ty věci jsou jednoduché, nebo já si je snažím dělat jednoduché. Mm -hmm. V mém vesmíru, v mý realitě jsou jednoduché. No. Tak jsem se zeptal, co se stalo ve věku 0 až 7 let. A on mi řekl, že našel tátu obešenýho ve čtyřech letech. Mm -hmm. Ve stodole. Takže tenkrát jsme to zpracovávali tou složitější technikou Z celé mojí duše, srdcí, těla a myslí po všech časoprostorových liních DNA. Do každého okamžiku, tady a teď, si dovoluji odstranit informaci, že, můj táta, že jsem našel svého tátu obješenýho 200 dole tímto ruším karmu s celým svým mužským rodem, ženským rodem. Dnes bych mu, tomu klientovi, řekl vlastně v podstatě velice jednoduše a funguje to taky takhle stejně, akorát to nemusí přes můj systém už. Dovoluji si přímo, přijímám to, že jsem našel tatínka oběšeného ve stodole. Desetkrát přijímám, že jsem našel tatínka oběšeného ve stodole. dovoluji si mu odpustit. Mm -hmm. Tam nejde nic moc jiného. Mm -hmm. A třeba může si odpustit i sám sobě, že ho našel. Mm -hmm. Dovoluji si odpustit sám sobě, že jsem musel vyrůstat bez něho. Ale to už si často lidi řeknou, co chtějí. Mm -hmm. Každý si dovolí něco jiného. No, jsme se teď trošku ale. A v té druhé čakře byly následující emoce. Takže byla jsem podmaněná mámou, jo? Tak zase, co si ten klient dovolí? Přijímám, že jsem byla podmaněná mámou, jo. Hmm. Dovoluji si odpustit, by bylo typicky. Jo? Nebo co by si chtěla dovolit, ty? Ale tady většinou jde takovýto jenom odpuštění, jo. Odpuštím to. Nebo dovoluji si být sama sebou. Dovoluji si být sama sebou, tam to krásně hmm. doplnit, jo? Takže všechno to desetkrát, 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 hmm. desetkrát, jo. Babička byla hloupá a zlá. Babička byla hloupá a zlá na nás, na všechny, zatímco na ostatní byla jak med. No, přímo, že babička byla hloupá a zlá na nás, na všechny, dovoluji si ji odpustit. Dovoluji si odpustit sama sobě, že jsem měla takovou babičku. To už je jedno. No. Zase ten člověk vlastně řekne okamžitě, co cítí. Jak může se na ten kontakt, tak to tam a co by si proprází, přál. co by si přál. Mm -hmm. že? Každý může mít to přání trošku jiný, ale ve finále jsou tak trošku stejný. Mm -hmm. Tlak na to, abych něco dokázala v životě, jo? budeš se učit hezky, budeš nosit jedničky. Smutek s odcizení mezi rodičem a dítětem, táta byl pořád na stavbách někde. Byla jsem nechtěný dítě, vlastně mě jako nechtěli, byla jsem počatá. Táta se nikdy neprojevil jako táta, nikdy nedal najevo, že mě má rád a že se mnou chce něco dělat. Vychovávala nás máma. Táta šel po práci nejdřív do hospody za kamarády. Máma mě vydírala, to je typický v rodinách. Když nebude to, tak nebude toto. Jo? Nebudeš se hezky učit, nebo zmrzlina. Například Uklidíš si pokojíček, nebo tohle, to je manipulace. Jo? Od dětství pak se to ty děti naučí a dělají to celý život zase svým dětem a lidem okolo. Otec se neprojevoval jako otec. Vyhovuje mi být neviditelná, a to i v práci. Nejsem schopná být sama. Občas se přejídám, uzavírám se do sebe. Mám takový sociální typy strachu, jo. mám strach se zeptat, projevit se, mám nedůvěru v sebe samotnou. Pocity tísně, snaha vyhovět ostatním. Chlapi mě od malička otravovali, to se často stává hezkým holkám. Taky obrovská zátěž. Umíněnost, tvrdohlavost, zkostnatělé myšlení. Ve škole jsem měl strach ze všeho a jsem na sebe tvrdá problém ženských pohlavních orgánů, bolesti beder. U muže, kdyby to bylo, tak je to zase spojený s prostatou. A takhle jdeme výš a výš. Duhá mm. Druhá čakra je 7 14 let. Typicky se stává to, že za mnou přišel třeba e, cvičitel jogi, učitel jogi a štangu myslím, že dělal zrovna. říká, já už jsem úplně v háji, já už nemůžu ani do těch asan, to jsou ty pozice, mm -hmm. že? Protože mě tak bolí bedra dole, že vlastně já nemůžu do té do pozice s tím klientem. A to je průšvih, protože já jsem to je jako na tom závislém mm -hmm. jediný jediných živobytí. Tak jsem se ho zase opět, zase jednou šezrtal, co se stalo ve věku 17-14 let. Táta nás vyhodil z baráku, stáli jsme s mámou před barákem e, s kuframa a neviděli jsme, kam půjdeme ten den. Mm. Chceš tu informaci odstranit? Ano, přijmeme, dovolíme. V tu chvíli on si stoupl a říká: Tady máš někde to peníčko. Máte, on byl, tady máte někde to peníčko, tady se prostě něco zaplo. A jak byl zpřítomněný vlastně jogín, že jo? A on byl dokonce dva roky v Puně, tam jako cvičil u Oša, jo. Stejně to nepomohlo na, to, na, to, na tuhle zátěž. Stejně vlastně jako ty techniky nedovolily vlastně se přiblížit tomu tématu, který byl tak jednoduše blízko mm -hmm. a zároveň daleko. Mm -hmm. Že vlastně jenom říct to, co tam je ten problém. A tam už prostě všichni já nechci říkat bytosti, to vyšší já třeba, řekněme, uh -huh. prostě už jako plesá těma rukama, to pochopil, ale to pochopil, tomu, nemusí, nemusí trápit. Třát. No, takže ho to přestalo bolet, takže chodil kolem toho křesla, hledal to peníčko, nenašel ho, poděkoval a už jsem ho neviděl. <laughs> Respektive přišel ještě jednou, ptone, nebo telefonoval mi nějak, říkal, že to je v pořádku, uh -huh. už jako nepotřebujeme nic. Vemem celý komplex, co je v rychlosti, v bříško? Tak břicho je zase 3 až, pardon, tak pokud půjdeme nahoru, tak začínáme jsme od nohou, mm -hmm. takže, a budu to dělat říkat úplně zase jednoduše, mm -hmm. nohy jsou 0 až 7 let, mm -hmm. často, ne všechno, mm -hmm. ne, ale z tam jsou zápisy 0 až 7 let, takže to jsou kosti, šlachy, klouby, mm -hmm. partritídy, pak je to 7 až 14 let, druhá čakra, zápisy zase, tak to jsou ty oblasti beder, e, problémy ženský pohlavní orgány, mužský pohlavní orgány, ty funkce, mm -hmm. tam s tom jsou taky. <laughs> Eh, takže, Ale tam zase může být ale na, na to ně, něco navíc, jo? Mm. že to není jenom o tom, ale může tam být třeba nějaký strach nebo nejistoty mm. a podobně. Eh, takže teď vlastně začínám s kamarádem dělat eh, mužský kruhy, takže kdyby někdo chtěl na mužský kruh, napište mm. e-mail. Eh, Myslím, že to je vhodný. Jo? Že a v tomhle mužském kruhu vlastně budeme dělat, řešit jenom ty emoční věci. Budeme se hodně lišit od těch dalších mužských kruhů, kde se spolehá na takové ty hry mezi sebou, což je taky výborný, jako to úžasný. Každý to dělá jinak. Každý to dělá jinak a správně. Mm -hmm. jo? Každý přijde k tomu správnému učitelovi, ale my si budeme hrát hodně s těma emocemi, co si chceme dovolit, co, co chceme pustit, jak chceme působit k ženám a na spát, a Tak. Držíme palce. Děkuji. <laughs> <laughs> tak, skončili jsme u mužských ženských poledvoganů. Tak jdeme Jdeme dále do Břicha, mm -hmm. tak to je zase. Měli jsme 0 až 7, 7 až 14, 14 až 21. Mm -hmm. Takže Břicho, tak tam jsou veškeré vnitřní orgány, které vidíme v říšku. Mm -hmm. no, tak to nemusíme ani moc rozebírat. Tam je Břicho, žaludek, mm -hmm. Tlustý střevo. A emočně, s čím to souvisí? Emočně, já ti to řeknu úplně přesně tady. Vůle, strach, sebeúcta, odpovědnost, kritičnost, čest, života, schopnost, nervozita, neklid, strnlost. Mm -hmm. Ta druhá čakra souvisela s souvisela s pocity viny, vztahy, tvořivost, emoce, pudy, životní radost. Mm -hmm. První je lepění na životě a materiálním světě, sklon ohrožení jistoty a bezpečí, řád a pravidla. Mm -hmm. A teď pro mě ta čtvrté do té srdeční. Mm -hmm. To jsou často ale i bolesti, jako opravdu, které jsou jako toho hrudního koše. Že tady mm -hmm. je prostě problém, že přijdu, že bolí jako ze zadu ta páteř. Mm -hmm. Je to teda méně než v těch bedrech. V těch bedrech to bolí většinu lidí, jako tam já jsem na to udělal i speciální kurz, teďka vlastně jenom na nohy, na bedra a postupně takhle budu probírat jednotlivé oblasti, aby lidi si mohli zakoupit vlastně jenom tu danou část, která je trápí. Jo. Jinak zase všechno je v tom kurzu probuzení, jo. kam jsem dal nově i tady ty techniky, přijímám, dovoluju si. Jo, takže když lidi něco chtějí upravit celý, tak si to můžou koupit za cenu tenisek a jako můžou sami sebe vyřešit. Ale je možné, že se do sebe pravdivě nepodívají a pak si to emoci nenajdou. Mm -hmm. Když někdo řekne, já strach ze smrti nemám a přitom má ten největší a zasouvá ho někam do pozadí a říká lidem, že ho nemá ten strach, tak pochopitelně prostě tam ten otok třeba na té noze zůstane. Nikdy potřebujeme a... podpořit od někoho, kdo má nadhled a no, není v tom zainteresovaný. To přesně, kdo udělá to zrcadlo. Jo? Takže hmm. já když sám potřebuji něco zpracovat, tak vždycky vyhledám pomoc nějakého kamaráda nebo někoho, někoho nějakýho dalšího psychologa. No, teď mi jako výborně pomohla Lucie Kolaříková, jako fakt moc děkuju, prostě vždycky rád prostě chválím lidi, mm -hmm. i klientky, kterých ke mně chodí, říkají, prošli jsme u Lucie Kolaříkový prostě kurzama sebelásky. Mm -hmm. Což souvisí s tou čtvrtou čakrou, že? Přesně tak, takže jako doporučuji vlastně nekoukat se jenom na jednoho terapeuta, ale vzít si celý ten nějaký balíček a říct si, chci se posunout a jdu dál, a jdu tohletou cestou. Mm -hmm. jo? Ank, tak, pak jdeme to do té, máme... mm -hmm. <laughs> do té čtvrté, tak to je zase. Pak už, ty, pak už to je trošku probíhání, to vnímám, že už to není přesně podle těch let, mm -hmm. jako, že to může být takový silný trauma i z dětství, mm -hmm. ale ty, ta srdeční čakra vnímám často, že teda i, i skrz ty vztahy, které prožíváme, i ty partnerské a tak, jo. A zase maminka tatínek tam můžou udělat největší zátěž z dětství. Sebeláska, zármutek, egoismus, zášť zloba, osamělost, soucit, odpuštění, naděje, nedůvěra, jo pozor u žen, které mají plastiky prsou, fakt na to upozorňuji, jako to, že, že tam dělají něco jako v té oblasti, znamená, a mám to vypozorované změření, mm. že už tam často byla oslabená ta alba předtím, nějaká jako nedůvěra sama v sebe, prostě mám nedostatečnou vizáž, řekněme. Mm. A pak ještě do toho chirurgicky se šáhne, e, to fakt není jako moc dobrý. No. Mm. No, Naruší se tam energeticky. Mm. No. Doporučuji, aspoň, teda, jako když už chtějí udělat tu plastiku, jako tak aspoň aby to centrum se nechali nějak, tak, aby se podívali do těch emocí, které mm. tam jsou v té dané oblasti, jo. Mm -hmm. aby nebyly dvě zátěže zátěžené. Mm -hmm. Teď půjdeme do páté čakry vlastně. Pátá je pro mě hlavně komunikace práce, lidi, kteří nejsou schopni se vyjádřit, vlastně. vůbec se buď to nevymáčnou, anebo to je ten druhý extrém lidi, kteří přijdou a začnou, ale neuvěřitelně mluvit o všem. Mm -hmm. Že se takový ten slovní salát, že se do toho zapletou. A já vždycky tyhle lidi vlastně z na začátku a trošku si je testu, a říkám, říkám jim, řekněte mi jednou větou vztah vašich rodičů mezi sebou. Mm -hmm. A tam byste se div, divili všichni diváci, <laughs> vážení, kolik lidí má problém říct jednou jedinou větou vztah svých rodičů mezi sebou. Mm -hmm. A tady v té jedné jediné větě, větě je esence jejich života, toho, co žijou tady a teď. Když jim řeknu, prostě, teď to je úplně, máma byla generál, táta byl submisivní, radši utíkal do hospody. A než je to ten život samý život náhodou? Ano. Mm -hmm. A nebo to je ten druhý extrém? Jo? Jsou dva bratři, kteří se narodí, táta byl alkoholik a jeden říká, co, co děláš? no, Koukal jsem se celý život na svého otce. Tak ten jeden alkoholik a ten, ten druhý toho se taky zeptají, co si dělal. Koukal jsem se celý život na svého otce. Nikdy se nedotknul ani skleničky. Mm -hmm. No, v pohledu být různý. Takže tady to je komunikativnost, vyjadřování myšlenek, umění naslouchat, rozhodnost, vůle, závislost, soud, kritika, ideály. Mm. Nicméně, tady to hodně vnímám s tím, že když tahle čeká je zavřená, už jsem to říkal v x rozhovorech, vlastně, že tady pak neproudí ty prostředky, ty finance. Mm -hmm. Nemůžu si říct o větší peníze v zaměstnání, nebo nemůžu si najít nový zaměstnání, protože nedokážu ani sama říct, že bych něco potřebovala. Mm -hmm. A patří tam ještě náš Štítná žláza, to je v pořád okola, mm -hmm. to je pořád okola, velice dobře, takže štítná žláza, tak to, to je, bohužel, ale wi doma, problém, mm -hmm. jo. Pak je tam problém v tom, že lidi mají nedostatek selenu, mm -hmm. jo, v Selen od budu poručuji. Takže problémy se štítnou žlázou souvisejí přesně tady s tímhle bodem. Bohužel, ale uh, my se musíme nějak chránit proti tomu elektromagnetickému smogu. Mm -hmm. Takže doporučuji, a já vím, že to prostě je těžké, když někdo bydlí prostě v domě panelovin třeba kolem je 18 Wi-Fi sítí, jako jak odrušit tu Wi-Fi sít, no tak uh, zkuste studovat na internetu lidi, uh, jo. Třeba soma můžeme může dobře fungovat, nebo někomu můžou fungovat titanové pyramidy, někomu může fungovat he, dobrý biorezonační uh, takový odznáček, uh, harmonizační. Můžete si najít cokoliv, co mm -hmm. komu funguje, tak Zároveň zvolí lidi prostě, aby se naučili s kivadlem. Vždycky lidem říkám, přijďte ke mně na kurz, můžeme se naučit s kivadlem. Mám vypsaný termín na ty kurzy, aby si sami mohli testovat vlastně, co je pro ně dobrý, že? co je pro ně vhodný. Mm -hmm. jo? Je pro mě vhodná tahle věc? Na kolik procent? Na kolik procent je pro mě vhodný tohleto? Zároveň si můžou vytestovat i své moční zátěže a budou vědět, z čeho vlastně mají ty problémy. Tak, ale to musí někdo chtít a když chce, tak jde všechno. <laughs> Šestá čakra, tak oblast hlavy. A tady mám teda hezký příběh klientky, která byla 19 letá uh, slečná uh, s tím, že vlastně po jednom sezení jsme, uh, díky tomu, že jsme našli ty myšlenkový vzorce, tak na jednom sezení ztratila čtyři dioptrie na blízko. Oni teda zůstaly ty dioptrie na dálku, ta krátkozrakost, tři tam zůstaly, ale už nemusela nosit ty fokální skla, tak jsem říkal, tak super, máte radost, že nemáte čtyři dioptrie na blízko. A pozor, to bylo na Zoomu, jo? to jsme každý v jiné části světa. Mm -hmm. A ona říká, no, ale tatínek neměl moc radost, protože jsem se kupoval nové brýle. Záleží na úhlu pohledu. Přesně tak, já jsem, měl, já jsem, byl šťastný, to byl takový spíš jako i od ní, jo, že vlastně, uh, no, každý na to může mít jiný úhel pohledu, jak říkáš. A tady to je chápavost, pravda, vizualizace, racionalita, souvislosti, od sebe ocenění, důvěra, učení, emoční inteligence, vhled a moudrost. Mm -hmm. Já se ještě trošku vrátím k tomu, co se stává hodně ženám teda, to už uh -huh. zatím nezaznamenal, uh -huh. ale uh, rozbité nebo bolest levého ramena. No, povídej, levý rameno, to nás zajímá. A tady bych se vrátil vlastně k tomu, že jsme byli u té čtvrté srdeční čakry. Uh -huh. A tam je, tam je takový bod v levém rameni, co jsem zjistil na bali, protože spousta jako lidí jde někam jako do ciziny, jako, tak já si vyřeším svůj stax se svým bývalým, typicky ženy, že někam jako do ciziny. Jo? Uh -huh. Na měsíc, na půl roku, na rok. Tak byl jsem na Bali, měl jsem tam dvě klientky, které tam s chronokostí za mnou přišly. Tak jedna byla na Bali chvilku, ale tam ty energie jsou podstatně silnější. Takže jako čemu utíkáme, tak to nás tam dožene. A ještě hezky sfoukne teda. Takže ona byla sražena kamionem. Takže půl roku si prostě musela položit na zárech. Ta emoční zátěž, co tam byla? Stejně jako u druhé klientky, která přišla s tím, že jí bouchlo do levýho ramene a surfový prkno, a stejně tak jako umí další klientky, která je na kole a spadla z toho kola a sešroubovaný velký rameno, tak u všech těchto těch žen vyšla jedna zátěž. Chceš je taká? No, Chcete vidět vás, vás by to diváky zajímalo. <laughs> Neschopnost osvobodit se spout člověka. Typický vztah s někým. A nejsem schopná prostě z toho vztahu odejít pryč. Nebo už tam už v tom vztahu nejsem dávno, a stále na toho člověka myslím. A myslím si, že když odjedu někam na druhou stranu světa, takže se to vyřeší. Nevyřeší. Aha. Takže přijímám, že nejsem schopná a svobodě ze spout Petra, Pavla, Milana, Jardy, kohokoliv. Co si můžeš jako dovolit vlastně v tu chvíli? Že přijmeš to, že se nedokážeš osvobodit spout svého bývalého milovaného. A pak si dovolím žít. Svobodně. Svobodně. Dovolím Šťastně. si nalézt nového na partnera. Aha, taky. Nového duchovního partnera nejlépe, protože tím, že si dáme zadání na třeba sexuálního partnera, tak on to všechno vyprchá po nějaké době. když mm -hmm. budeme mít toho duchovního, tak to nás hezky provede těma dalšíma úrovněma. Já tomu říkám vždycky takovej gameboy, že vlastně tak jako jdeme, zase trošku spadne, zase jdeme, zase nespadne, zase spadne nahoru, dolů. A pak tady máme poslední čakru, sedmou, ale tam se neřeší žádné emoce to čakře. Ona se otevře postupně, jak se jde z toho spotku. Mm -hmm. Tak se otevře sama. A ještě bych po, e, vlastně řekl jednu rád věc. E, takový ty ranní únavy, nedostatky energii, to taky řeším pořád dokola, za tom, že ta první čakra, to je připojení k zemi. Mm -hmm. jo, a hodně lidí nosí v České republice brýle. Když se ptali Saibáby v Indii, proč nosí lidi hodně brýle, tak on říká, nechodíte a nedotýkáte se země nohama, nejste uzeměný, nedáváte mm -hmm. nemáte vlastně přísun energie od matky země. Takže já jako v podstatě furt chodím na boso, kde se dá, když se měl panický obavy, kluk z kanceláře chodit venku na zahradě na boso, vždyť si něco můžu píchnout do té nohy. Že? Můžete si říct v ochranu na auto, prostě, mm -hmm. jo, aby se mi nic nestalo. Mně si jednou stala, jsem měl úplně nový vůz, poprvé v životě jsem si koupil nový auto, odcházel jsem od něj a zamumlal jsem takovou jako na rychlou ochranu, ať, se mu, jako, ať auto v pořádku. A měl jsem pocit, že to auto nemůže být v pořádku, protože jsem tu v ochranu řekl tak jako. Odplásný. že jsem to odbil. Já jsem přišel zpátky k tomu autu. A vedle toho auta, úplně nového, starého, byl vysypaný sklenářský vůz a zrovna tam zametali to všechno sklo od toho auta. Prostě oni přijeli na křižovatku a tam si jim sesunuli ty desky s tím sklem přímo vedle mého auta. Hmm. A když jsem tam přicházel, tak jsem myslel, že to auto celý rozmácení, všechny skla, všechno z dálky, to vypadalo hrozně dramaticky. Já jsem přišel k tomu autu. Na tom autě nebyl ani škrábaneček. Ty lidi se mě strašně omlouvali, že jim to prostě někdo špatně přivázal a že oni se rozjeli prostě a že to, že spadlo. to fungovalo. A já jsem ten to odpoledne šel za svou známou, která mi dělá channelingy a říkám, co to mělo být tohle za potvrzení. A ona takhle na první dobrou řekla to, že si řekl tu, tu, prozbu o tu ochranu byla, tak tohle bylo znamení, že vždycky, když jí řekneš, i leda byla, tak bude fungovat. Hmm? Aby jsi neměl strach. Hmm. Takže žijeme bez strachu, prosím. Žijeme v té krásné realitě toho, že tady všechno na to pomine, ty šílenství, že nám nebudou dávat očkování, že prostě nás nechají na pokoji. Ale proto, prosím, každý, ať si vyřeší nejdřív ty své emoční věci v těle. Protože potom se ten celý organismus rozhejbe, vybračně prostě poskočíme na úplněnou hmm. úroveň pak správně jeste, správně píte po ránu, prostě musíte něco udělat a je to proces, jo? Milý Ondro, my ti chceme poděkovat za všechna milá slova, praktická slova. Přejeme ti i hodně hojnosti a úspěchů, aby, aby jsi byl šťastný a budeme se těšit na příští další milé setkání. Děkuji moc, děkuji moc za pozvání, děkuji moc divákům. Já si vážím každého člověka, který opravdu na sobě začne pracovat, protože tím, že začne pracovat na sobě, tak pomáhá neuvěřitelně tomu kolektivu. Já jsem vždycky prostě šťastný z toho. Jako, já prostě z toho mám radost, když vidím lidi, kteří prochází tím transformačním coachingem, jak začíná na začátku, a ono to bolí a nefunguje, a pak najednou začnou doplňovat i další aspekty svého života a další ty kurzy, semináře, tak prostě tam vidím jako obrovský posun a mám z toho radost. Není to jenom o mě, je to o dalších lidech a dám se na vám na ně doporučení tak jako dám vždycky na doporučení na lidi, kteří jsou dobří ve svém oboru. Děkuji.